poslouchej a uč se, jo? Hele. Lupáková! Tati! Světku, tati! Dobrý, ne? No. No, tak umělče sestup se svých výšin, pomůžeš mi opravit motorku. Rád bych ji přetudne tím ještě dal dohromady. Jo, s tou písničkou, s tou jsem to myslel vážně, opravdu se mi moc líbila, to by si zasloužilo odměnu. Dáš si? Teď já nekouřím. Ne, já jsem slyšel něco jiného. Řídě, co? No. Tati, tak to byla jenom jedna cigareta. Jo. A ani jsem ji nedokouřil. Jo, kamaráde, tady nejde o tu jednu cigaretu, víš. Já jsem s tebou chtěl mluvit úplně o něčem jiným. Už brzo přijde doba. Vy se budeš muset rozhodnout, co je pro tebe v životě nejdůležitější. Mám to ještě držet? No ne, no polož to, rozval to. No. Taky pro to budeš muset něco udělat, víš? Je to tady zase. No, tak mi podej kleště. To jsou štípačky, já jsem chtěl pohledat. Mohla bys mi říct? Ne. Nebyla tu někde diskotéka? Tady to mám. R.A.J. Týza, ty jsi asi spadl s Marzunem. Hele, připadám si tu trochu jako na jiné planetě. Jo, takhle. Hele, a vy v té vaší galaxii jste všichni úplně zlepí, nebo co? No tak zírej, my moc nevyšťáme. To je ale věda, co? Ještě nějaký otázky? A to tam jako hraje nějaký band? Ne, to hraje jenom z repráku. No, hele, ale jestli chceš, tak ti to můžu ukázat. Mám tady klíčky, co? No, jasně. Pojď. Fotrova maženetky ještě neskoušej, tak je tam volno. Hele, a nechtěl bys nám zahrát? Co teď hučí na tom vašem Marzu? Klidně. Jo, a na co jako na vozemu? Ne, ne. Guitars, drums, keyboards. Flauty, tak různě. Fakt? Tak to by tady náhodou všechno máme? Wow! Dokonce nám starosta Byčovic zaplatil celý světelný park. Možná jen trochu čarobí, věř nebo ne, šel by tam
jsou všichni domorodci na téhle planetě tak pěkný? Ne! Všichni domorodci tak pěkný nejsou! To vidím. A nehrabne nástroje! Co nejsou tvoje? Jasný! Sorry. A ty? Ty masy jdu! Nejsem žádný tvoje zboží! Říkám ti masy! Krvičku. Co to je za exota? Mimozemšťan. Co jsi zač? No, slyšel jsi. E.T. Extraterrestrial. Jo, ty seš muzikant. Máme u nás doma takovej malej band. Jo, takovej malej band, borec. Počkej, vydrž. Něco tu pro tebe mám. Ha! Se předveď, ty frajer. To já tady mám takovej band. Jmenujem se Black Widow. Jo, spíš Widow. Frýdek maná, jo? Co? Protože Black Widow, to znamená černá vdova. Já jsem Martin. Miki. Ale klidně. Klidně mi říkej showman. Zítra tady bude takovej menší festáček. Můžeš si zahrát. Sponzoruje to rádio Beach. Hlavní cena na hraní singlu. A pak to budou strkat tu rádiu. Promo marketing, rozumíš? O tak zařídilo by tě ještě hodili na playlist. Ne, počkej, kámo, to radši ne. Nedělej za gorku, jo? Tak zítra! Ale! Jak se říká u nás? Duntáč. Co? Nešala. Ta malá! Je pod mojí ochranou! Duntáč! To víš, jo? Blbečku. Hele, ale... Docela dobrý, že ti to nabít. No, hned tak mu někdo nesedne. Ty jo, myslím, že máš docela drsnýho frajera. Ty jsi fakt z jiný planety? To není žádnej můj frajer, to je bráchanec. Jo, tak. Showman! No, tak tu grafskou přezívku mu vymyslel můj táta, když se Martin narodil. A už mu to tak nějak zůstalo. Dusím někudy chodí. Dement. Jo. Já jsem Bára. Těší mě. Miky. Jo. Hele, musíme vypadnout, za chvíličku jsou tady. No. Tak pojď. Hele, a kde ses tady teda vzal? No, jak už jsem říkal, spadl jsem z nebe. No ne. Přiletěl jsem dneska s fotříkem od Klokanů, víš? On se tady totiž někde narodil. Tady. A kde jako? Tady někde. Ale myslím, že právě tam, co stojíš. A stojíš docela hezky, nevěděj. Nech toho! Počkej. Tak co? Přijdeš zítra? Můžeš ten song věnovat, nevím, klidně mě? Tobě? No. Tak to bych asi fakt měl přijít. Co? No, tak jo, to bys asi fakt měl. Čau. Čau. Počkej, já kam? Takže ty do ráje. Come.
Říkám, že jsem dobrý. A
Víš co? Co by robil? Dáme si panák. Co? Ten nápad, jo, odpocky! Vydám dvakrát zelenou. Držíš mě? Půj, Tyler, nedaj se tady na bubák, jde nám pití, ty banku ho! Ha, kamarád! To jste moc laskav, ale já nepiju. A nekrat se! Tenkrát se snad tady pěkně ožral! No, je to tady. A teď ho vidím, ne? Pamatuj si na něj. Ježiš, pamatuju si! To je on! No, vidím, že to není ona! Já jsem absolutně už odmládí. Ano, ty mám odemře, jmenáre! Tak já ti něco řeknu, teď ty jsi byl neták, motika, když ty se nám tady porval. Pamatuj si tam! Pamatuju, já jsem pamatuju, ty se zrval, a tady všude normálně tášle, takhle s proudem. Řekni mu to! Když mu to říkám, takhle, takhle s proudem. Kamaráde, on ti to řekne, ještě mu to řekne. Já ti vyšmaja, tady nekla. Ty jsi letěl a letěl a letěl! Rovnou na držku, sorry kamarád!